Vítejte u nové hry, kterou právě začínám natáčet. No, nové hry, to není tak úplně přesný, protože kdo sleduje můj kanál delší dobu, tak ví, že jsem Call of Duty už natáčel. Ale tak nějak postupně jsem s tím přestal, protože jsem zjistil, že Phoenix Pro Dubbing se postarali i o nadabování této herní legendy, za což jim opět mohu jen poděkovat. No a myslím si, že by bylo opravdu vhodné, kdybychom si spíš tuhletu hru ukázali právě s jejich dubbingem. Docela jsem si ověřil, že ten dubbing je opravdu hodně solidní, i když mám jisté výhrady. Hlavně k některým levelům sovětské kampaně, ale to se nedá nic dělat. V každém případě ten dubbing může velmi pomoci hře, zvláště takové válečné, jelikož ve válečné vřavě není moc času na nějaké čtení titulků. 9. srpen 1942. Tábor Tokoa, Georgie. Zítra další dlouhé pochody, pak překážky s kapitánem Fowlym a trénink se zbraněmi se seržantem Moodym. Všichni jsme k smrti unavení. Včera dostal další kluk RTU návrat k jednotce. Naléhavě prosil seržanta, aby ho tu nechal. Moje jednotka, 506. výsadkarský oddíl, je jednotkou samých dobrovolníků. Jsem rád, že mohu sloužit s těmito kluky. Nechtěl bych, aby mi hlídal záda kdokoliv jiný. Naši důstojníci nás nepřetržitě buzerují. Cvičím už celé měsíce a ještě jsem si ani jednou nevyskočil z letadla. Armáda neměla nikdy předtím výsadkovou jednotku. To znervozňuje nadřízené a čím více jsou nervóznější, tím tvrdší je výcvik. Tak a to by bylo k briefingu vlastně všechno. Žádnou další oficiální zprávu tu nemáme. Nacházíte se ve výcvikovém táboře, vojíne. Tady se naučíte pohybovat a střílet. Ještě než začneme s výcvikem, přečtěte si důležité pokyny na cedulích před vámi. Použij granáty k vyčištění těžkých míst. No teda. Pohybuj se v týmu. Teda vám sem asi moc inteligentních lidí nechodí, co? Od úkrytu k úkrytu. Nabij dřív, než jdeš do bitvy, co bude příště, nezapomeň dýchat. Dobře, a teď vaše úkoly. Aktuální úkol je vždy zvýrazněn. Hvězdička na vašem kompasu vám ukazuje polohu určeného cíle. Bude-li se hvězdička přibližovat do středu kompasu, jdete správně. Běžte takže k vyznačenému cíli. Takže vždycky za hvězdičkou, no jasně, tak to mi půjde. Výborně. Všimněte si, že úkol byl splněn a objevil se vám další. Dobře, Martine, teď si dejte čelem vzad. Čeká na vás překážková dráha. Mně se ale moc na překážky jít nechce. No, a nedalo by se to pro dnešek vynechat. Co takhle se vrátit do kasáren, tam byla větší sranda. No nic, no. Rád tě vidím, Martine. Tak si tady taky skončil, co? Hodně štěstí, kámo. Tobě taky, brácho. Tak se hněte, slečinky, tady nejste v tanečních. Jo, rychle, a běžíme. A teď pro pírko přes plůtek skočíme. To nebylo špatný, tak kámo. Teď na zem a plazíme se. Tak co, jak se mi daří? Mám pocit, že jsem skoro první. Seržante, trochu hudby, prosím. Cílíme ostrejma, takže zadky dolů. Zadky dolů. Kousek. Jo, a teď jsme na žebříky. A teď vylezte na ty žebříky. Pohyb. Nebudu se zdržovat, rovnou se skočím. Martine, běžte do těch dveří. Seržant Moody vám ukáže nějaké zbraně. Ostatní slečinky tady budou ještě tančit. Jsem rychlejší, jo. Tak hojem na další výcvik. Hlavu vzhůru, vojine. Jsem tady nahoře. Na rozhledně. No jo, vemte si vidím z toho stolu karabinu M1A1. No moment, ale která je ta správná? Jo, počkat, to je chyták. Oni jsou obě stejní, že jo? Pokud potřebujete náboje, můžete je získat z jakékoliv zbraně vašeho typu. Běžte tam k tomu plotu a vystřelte 6x do terče.
Vaše přesnost závisí na velikosti zaměřovacího kříže. Šestkrát. Sakra, já jsem na počty nikdy moc nebyl. Vystřelte ještě šestkrát do terče, ale tentokrát v jiných pozicích a v pohybu. Přesnější mušku budete mít v klidu, v podřepu nebo v leže. Vyzkoušejte si také střelbu v pohybu, abyste si uvědomil rozdíl. Když bude zásobník prázdný, vaše zbraň se automaticky sama nabije. Uvědomit si rozdíl? Jo, už ho chápu, sakra, to snad netrefím. No tak, výborně, Vojíne. Pokračujte dál. Teď ze stolu seberte pušku Springfield a vyměňte ji za vaši karabinu. Aha, znova se nachytat nenechám. Otočte se doleva, jděte k plotu a dvakrát vystřelte na terč. Sakra, to je dálka. Sotva tam dohlídnu. Teď použijte zaměřovač a dvakrát vystřelte na terč. Jú, takhle mi to dělí. Doufám, že jste pochopil, že když použijete zaměřovač, bude vaše střelba o dost přesnější. Dobře, Vojine, můžete přejít do další části. Jo, pochopil, aspoň myslím. Tak co tu máme dál? Nyní vyměňte svou pušku za samopal Thompson, který leží na stole. Protože máte jen dvě ruce, můžete u sebe nosit jen dvě zbraně plus pistoli a granáty. Vystřelte 10krát na terč. Nejprve bez míření, no dobře, potom s mířením. Porovnejte si přesnost obou způsobů střelby. Na oba způsoby si zvykněte. Povšimněte si, že i se zbraní bez optiky můžete celkem slušně zamířit. Když uděláte několik kroků s aktivním zaměřovačem, zjistíte, že se budete pohybovat pomaleji. Pokud se v boji dostanete do těsné blízkosti nepřítele, můžete ho udeřit pažbou své zbraně. Vyzkoušejte si to se svým Thompsonem. Třeba se vám to někdy bude hodit, až vám dojdou náboje. No tak, Vojine, jen do toho. Jo, teď to si několikrát cvičně změňte zbraň. Pokud nejste tak hloupí, jako jste oškliví, jistě pochopíte, že každá zbraň se hodí do jiné situace. V boji vás špatná volba zbraně může stát život. Dejte si ještě 3 rány na terč. To byly 3. Výborně, Vojine. Můžete pokračovat dál. Seberte ze stolu několik těch granátů, Vojine. No tak. Je, granátky, miluju prskavky. Hoďte granát do všech 3 otvorů před vámi. Napřáhnout a hodit. Jděte za tu betonovou stěnu a zkuste se vyklonit doleva a doprava. Tím se můžete kryt před výbuchem i střelbou. Správný borec se nikdy nekryje. Jo, ale správný borec se aspoň občas trefí, kruci. No tak. Ještě, že jsem někdo mezi tím donesl nový granáty. A zase. Výborně, Vojine. Můžete pokračovat dál. Co kdyby zkusil jeden granát hodit na tu věž? No, pokud budete zraněný, můžete použít jednu z těchto lékárniček. Nehrajte si na hrdinu a sledujte stav svého zdraví. Může vám to zachránit život. A na závěr tu máme výbušniny. Mastička, zelená lékárnička, pitlík lékárniček. Vemte si to. Má to v sobě pořádnou sílu, takže s tím zacházejte opatrně. U výbušnin člověk nikdy neví. Nyní umístěte výbušninu na cvičnou zeď. Miluju velký boom. Teď se vám na obrazovce objevily stopky. Ty vám ukazují, kolik času zbývá do výbuchu. Bylo by dobré pohnout zadkem a někam se schovat. Výbuch! Dobrá práce, Vojine. Tady jsme skončili. Nechte si ty zbraně u sebe a nezapomeňte je čistit. Můžete jít.
Tak jo, vdara sílu, já už jdu. No a to je konec. Opravdové a trvalé vítězství jsou ty dosažené v míru, ne ve válce. Ralph Waldo Emerson. Tak a já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího dílu dubovaného Call of Duty. Takže zatím čau.